Dobrý den, v dnešním videu se podíváme na to, jak si postavit Metro Cluster za málo peněz. Měli jsme tady už vlastně dvě videa, jedno se jmenovalo HCI od NetApu, druhý se jmenovalo Metro Cluster od NetApu. Teď se podíváme vlastně na to, jak udělat softwarově definovaný Metro Cluster za málo peněz. Já jsem si tady připravil takový zjednodušený schematický obrázek, jak vypadá většina vlastně IT prostředí, když se dělají Metro Cluster nebo Geocluster konfigurace. Vždycky tam bývá nějaká lokalita A, lokalita B. Bývá tam vždycky většinou nějaký hypervizor, ať už VMware nebo KVMko. Pak tam bývají nějaké servery, ty spolu bývají propojené přes Ethernet, potom tam bývá nějaká storageová vrstva, která vlastně komunikuje se serverama přes dedikovanou fiber channelovou síť a zajišťuje se nějakým způsobem, aby se vlastně data synchronně zapisovala z lokality A do lokality B a obráceně. Tak to vypadá obvyklé konfigurace Metro Cluster prostředí. Teď se ale podívejme na to, jak by to vypadalo, kdyby to mělo být za málo peněz, ale mělo to mít stejnou funkcionalitu. My bychom mohli úplně krásně smazat celou fiber channelovou sanku a mohli bychom smazat vlastně celou storageovou vrstvu. Proč bychom to mohli smazat? Protože máme OnTap Select, což je SDS řešení vlastně od společnosti NetApp, který umožňuje použít disky, které jsou vestavený v serverech a dává nad nima funkcionalitu netapých storage. To znamená, máte tam nějaký set protokolů, je tam iSCSI protokol, je tam NFSko, je tam CIFS a nově přibyl S3 protokol. Takže vlastně skrze tyhle ty protokoly můžete poskytovat do VMware nebo do KVMka data, ten OnTap Select běží jako VMko právě buď ve VMwareu nebo v KVMku. A když mezi těma serverama máte vzdálenost do 10 km, tak je vlastně možný zajistit Metro Cluster funkcionalitu. To znamená, můžete mít nějakou třetí lokalitu, kde máte mediátor, jako tomu bylo v případě velkého Metro Clusteru. Ten rozhoduje o tom, která ta serverovna vlastně žije, která nežije. Automatickým způsobem obrací replikační procesy. Takže vlastně aplikace, kterým poskytujete tyhle ty data, tak aplikace vidí jeden storageový systém, který je vlastně poskytovaný z prostředí těch serverů napřímo. Jaká je v tom výhoda? Nemusíte mít správce pro sanku, nemusíte mít dedikovaného správce pro storageový systém, všechno může obhospodařovat vlastně VMware, protože OnTap Select se dá zaintegrovat přes plugin do vCentra, takže většina management úkolů, který máte, vytvoření data storeu, zrušení, nastavení nějakých QoS politik a takovýhle věcí, tak můžete dělat vlastně z prostředí VMwareu. No a máte ochráněnou aplikaci vlastně před výpadkem té storageové vrstvy, protože vlastně data z sajty A se replikují do sajty A synchronně, data ze sajty B se zase replikují synchronně do sajty A. Pro aplikace to je naprosto transparentní, to znamená, když jedna z těch sajt umře, pro aplikaci se nic neděje, protože ta datová vrstva funguje dál. O překlopení aplikace se stará VMware nebo KVM svýma vlastně nástrojema. Takže tohle je jednoduchý způsob, jak za málo peněz postavit celkem efektivní Metro Cluster řešení. Je tam jediná limitace a to je těch 10 km. Samozřejmě na dospělý Metro Cluster to nemá, protože tam jsme si říkali, že může být až 700 km. Takže tohle je Metro Cluster za málo peněz. Další limitace může být kapacita, protože jeden takovýhle serverový nod nemůže mít víc jak 400 terabajtů dat v tuto chvíli. Takže další limitace, když byste chtěli překročit víc jak 400 terabajtů dat,
museli byste šáhnout po dospělém metroklastru. Třetí limitace může být to, že ta jedna lokalita vlastně poskytuje data jedním serverem. Zatímco, když máte dospělé metroklastr řešení, tak máte vlastně HA pár kontrolerů na každou lokalitu. V tomto případě, když by vám vypadl jeden server, tak by jste přišli o jeden node a došlo by k failoveru mezi lokalitou A a lokalitou B. I přes tyhle limitace největší výhoda je samozřejmě cenová výhoda. Nepotřebujete spravovat sanku, nepotřebujete spravovat externí storage. Dá se to postavit za málo peněz na komoditním hardwareu, takže pro malý prostředí, pro menší zákazníky, kde není potřeba ten nejvyšší výkon na světě, kde nemám od sebe ty datacentra vzdálená příliš daleko, je to naprosto ideální řešení a dostačuje úplně v pohodě. Pokud se vám to líbí, můžete nás kontaktovat, my vám rádi uděláme sizing takovéhohle řešení, vysvětlíme pro a proti a přes nějakého našeho partnera vám to klidně prodáme. Tak jo, pěkný den přeju.